Zdravím všechny fotbalové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry FIFA 19. Dámy a pánové, poslední tři zápasy je třeba odehrát v letošní sezóně Ligy mistrů. Čekají nás dnes a zítra obě dvě semifinálové, oba dva semifinálové zápasy. No a potom 1.6. vlastně v červnu se vypukne to velké finále letošního ročníku Ligy mistrů. Zatím do něho má blíž teda Barcelona a Ajax Amsterdam. Barcelonští totiž v úvodním semifinále porazili Liverpool 3-0 na Camp Nou a tak nějak to vypadá, že už tak nějak pomalíčku, ale jistě kráčí do finále Liverpool. Vypadá, že tentokrát se do finále Ligy mistrů nedostane. Takže uvidíme. Dneska teda na Anfield Road Liverpool bude odvracet teda 3gólové manko a proti Barceloně to bude mít hodně těžké, i když barcelonští už hodněkrát ukázali v minulých letech, že venku se jim až tolik nedaří a v některých zápasech, kdy měli třeba po domácím vítězství jasně návrh, tak nakonec stejně venku prohráli a nakonec vypadli. Takže uvidíme, třeba se něco podobného stáhne i dnes, ale já myslím, že barcelonští si to asi pohlídají. Jinak co se týká Liverpoolu, tak ten stále ještě bojuje v Premier League o titul. Poslední kolo to všechno rozluští. Vlastně ten víkend bychom se měli dozvědět, kdo se stane mistrem v anglické Premier League. Liverpool zatím ztrácí na City jeden bod, takže ani tam není úplně v nejlepší situaci. Ale uvidíme. Přece jenom je toho jeden bodík a případná ztráta Manchesteru City a vyhra Liverpoolu nakonec posune právě tenhle ten tým na pozici číslo jedna. Co se týká Barcelony, tak ta už má titul v La Lize v kapse, no a může se naplno věnovat jak Lize mistrů, tak potom následně i španělskému poháru, a pokud obě dvě trofeje získá, tak by zopakovala vlastně rok 2015, kdy získala tři ty trofeje, takže u Barcelony to vypadá na velmi úspěšnou sezonu. Každopádně, my si teda představíme základní sestavu Liverpoolu, za který dneska budu hrát. Do brany je připravený Alisson, před ním čtveřice Robertson, Van Dijk, Lovren a Alexander Arnold. V záloze potom kapitánskou pásku dneska navleče Henderson, Fabinho a Wijnaldum a o útok se bude starat Sadio Mane, Divock Origi a Shaqiri. Dneska nenastoupí, nebo nejspíš nenastoupí Mohamed Salah ani Roberto Firmino, oba dva jsou zranění. Takže uvidíme, jak se ta sestava nakonec večer bude vypadat. Tak a tady máme už náhradníky, do brány je připravený Minolet, do obrany Matip Moreno, do zálohy potom James Milner, Jones, Oxley Chamberlain a útok Daniel Sturridge. Tak já myslím, že není čas ztrácet čas a vrhneme se rovnou na dnešní zápas. Dámy a pánové, dneska se dozvíme prvního finalistu Ligy mistrů pro tento rok. Jak jsem říkal už v úvodu, Barcelona má zatím do finále blíž, ale Liverpool si myslím, že se doma před vlastními fanoušky bude rvát. Podívejte se, tady krásné logo Liverpoolu. Tak domácí borci i Katalánci už přicházejí na hřiště. Samozřejmě musí zaznět i znělka Ligy mistrů. No a potom už se vrhneme na to. Tak Lionel Messi s kapitánskou páskou dneska svůj tým povede za vítězstvím, za postupem hlavně do finále. Jak říkal, Barcelona má tuhletu sezonu zatím skvěle rozjetou a
Pořád výsi nad Barcelonou možnost zisku 3 trofeji. Tak tady už máme základní sestavu Liverpoolu, kterou jsme si představovali. Takhle tak to vymyslel Jürgen Klopp, jak říká, musí se spolehnout bez svých útočných opor Roberta Firmina a hlavně samozřejmě Mohameda Salaha. Rozestavení 4-3-3. Tak a teďka už samozřejmě základní sestava Barcelony, tam si myslím, že nebude moc velkých změn. Ter Stegen do brány, Gerard Piqué, Ivan Rakitic, Sergio Busquets. Takže si to ukážeme graficky. Alba, Lenglet, Roberto, Rakitic, Busquets, Artur a útok Dembele, Suárez, Lionel Messi. Tak přece jenom jsem čekal, že spíš třeba bude na levé straně. Coutinho, každopádně dnešní zápas teda začíná. Lovren je u míče, tam ho napadal Suárez, ten se vrací po delší době na Anfield Road, působil tady před odchodem do Barcelony a střílel tady dost gólů. Luis Suárez je opravdu střelec, jak se sluší a patří, takže opravdu mu to nedělá problém střílet góly a teď obrovská šance Origi. Už ve čtvrté minutě mohl otevřít skóre a dát ještě trošku naději Liverpoolu na postup, ale mí bránu, tak to je obrovská škoda pro domácí Liverpool. Každopádně Barcelona přežila úvodní velkou šanci liverpoolský, no a teďka rozehrává Ter Stegen, posílá dlouhý nákop, tam je Alexander Arnold, Shaqiri, ale přihrál špatně, přihrávku vystihnul Artur, Luis Suárez, to je znovu Artur, Dembele, teďka pěkná kombinace Barcelony, pěkně to teďka udělali a Luis Suárez se krásně uvolnil. Jeho centr, který nakonec Ellison vyráží, tady je Lionel Messi. Krásná patička, pozor, Ellison kryje tuhletu ránu. No tak jsme viděli, vidíme celkem zajímavý začátek tohle zápasu. Jak se dá se to čekám, celkem očekávat, protože oba dva týmy preferují útočný styl fotbalu, takže se dá očekávat, že bychom mohli vidět nějakou zajímavou přestřelku, třeba tady je Shaqiri. Ještě Shaqiri, výborně to udělal. Jo, centr. Tam nakonec, tuším, že to byl Lenglet, anebo to možná byl Gerard Piqué, který ten centr odvrátil. Dopadně teďka už zase kombinuje Barcelona. Dembele, Luis Suárez. Výborně teďka Arnold. Tam byl na něho faul, hrál a pokračuje, rozhodčí nechává výhodu Liverpoolu. Robertson. Ještě táhne balon, ale nemá moc s kým. Nakonec nachází Origiho, ten se nechal o míč obrat. Barcelona odkopává, bude z toho out pro Liverpool. Docela zajímavé místě. A teďka Rakitic. Tam se nikdo z liverpoolských nenabízel a tím pádem, o, teďka tam byl jasný faul na Roberta. Barcelona se tak ujme míče. Ivan Rakitic rozehrává nakrátko. Roberto chtěl přihrát Messimu, ale tu přihrávku vystihl Robertson. Rakitic. Jak v tom minulém zápase teda Liverpool hrál velice dobře. Ten výsledek tomu moc nenapovídá. 3-0. Henderson, jeho zblokovaná rána. Tady je u míče Lionel Messi, ten dal nádherný gol. V tom zápase na Camp Nou. Celkově dal 2 góly, o jeden gól se postaral Luis Suárez. Tak pozval Artur, teďka zase Luis Suárez, Ivan Rakitic. Tak na kombinace tady už by to mohlo být na střelu, Lionel Messi. Sice rozvolnil síť, ale jenom tu boční, to byla zajímavá střela, která ale končí na boční síti. Golmana Ellisona, už má teďka míč Robertson, teďka na poslední chvíli odehrál balón. Wijnaldum, tady se mu rozbíhá Mané, to je vlastně jediný z té trojice, který zůstal. Pozor, říká, to tam vypadal Jordi Alba, tam šel opravdu po hlavě, ale naštěstí to pro něho i Barcelonu dopadlo. Dobře, teďka skrytá rána po zemi, kterou ale Ter Stegen v pohodě lapil, už zase může rozehrát. Henderson vyhrál hlavičkový souboj, tady je Wijnaldum. Origi. Ještě Wijnaldum. Tady je Mané. Mané! Wijnaldum, jeho zblokovaná rána, která zase končí u Ter Stegena. Tak Liverpool, 33. minuta, zatím stále 0-0.
Liverpool by určitě potřebovali dát co nejrychleji aspoň nějaký gól, aby trošku... Pozor, teďka chyba Elisna! Tak ten teďka podcenil rychlost Lionela Messiho a než stihnul odehrat, tak Lionel Messi byl u něj. No, tohle to mohlo dopadnout pro Liverpool hodně špatně. Každopádně Lionel Messi v té rychlosti nedokázal kontrolovat svůj pohyb. Nakonec s míčem zajel až do zámezí. To byla jediné štěstí pro... Pozor, tady možnost, Shakiri. Shakiri ještě drží balón, tady je přihrávka a je to gól, dámy a pánové. Liverpool se ujímá vedení 1-0, myslím, že to je Wijnaldum, který otvírá skóre, no a ještě dává jakž takž takovou naději liverpoolským k tomu, aby dokázali s tím výsledkem něco udělat a poprat se o postup. 38. minuta, přece jenom záleží, jestli to nepřichází pozdě, ale ty to sehrali krásně. Tady už to vypadalo, že Shakiri ztrátí balón, ale potom krásně přihrál na nabíhajícího Wijnalda a ten i se štěstím trošku, podívejte se, protože míč se odrazil od Ter Stegena do tyčky a dovnitř do brány a díky tomu Liverpool otvírá skóre, tak 38. minuta. Samozřejmě Liverpool by možná ještě byl rád, kdyby třeba se mu podařilo střelit gól na 2-0 ještě do poločasu. To už by potom bylo o hodně nadějnější pro Angličany. Tak 41. minuta, samozřejmě ještě spoustu času na založení nějaké akce, jenom že to by musel Robertson rozehrát daleko lépe. U míče je Jordi Alba. Artur. Tomu sice míč vypíchnul Shakiri, ale pouze do zámezí, takže Barcelona zůstane u balónu. Busquets, pěkný centr na Dembeleho, tady je Suárez a výborně Lovren, ale Barcelona, tak nějak si myslím, že už to bude chtít možná dohrát v klidu, hlavně neinkasovat. Nechce Liverpoolu půjčit balón. Luis Suárez a pozor, Messi. Ještě možnost a je to gól. Dámy a pánové, Ivan Rakitič v nastaveném čase vyrovnává na 1-1 a tohle to je velká komplikace pro Liverpool, protože teďka bude muset Liverpool střelit 4 góly. 4 góly bude muset střelit Liverpool. Tam zaváhala obrana Liverpoolu, myslím, že to byl Lovren. Lovren tedy dobře zasáhnul před Suárezem, jenomže tam Robertson nebo někdo nedokázal míč odkopnout někde pryč a toho využil Ivan Rakitič. Propálil Elisna, no a je to 1-1. Tak teďka si myslím, že ty pozitivní reakce a ta pozitivní nálada a na Anfield Road trošku stichla. Přece jenom tenhle ten gól asi je tak nějak poslední tečkou pro Liverpool této sezóně. Ale tak ještě máme 45 minut. 4 góly se za tu dobu střelit rozhodně dají, jen nevím, jestli zrovna proti Barceloně toho bude Liverpool schopný. Tak, tady máme statistiky úvodního poločasu střely. Vidíte, že Liverpool byl aktivnější. Střely 6-3, střely na bránu 4-2. Držení míče taktéž byl aktivnější Liverpool. 52-48. Měli jsme jeden faul na straně Liverpoolu. Rohové kopy teda zatím ani jeden. Tak ukážeme si teda události zápasu. 38. minuta, Wijnaldum otevřel skóre, vypadalo to nadějněji pro Liverpool, jenomže 45. minutě, to už bylo vlastně v nastaveném čase, Ivan Rakitič dokázal vyrovnat, no a ta, jak říkám, ta pozitivní nálada na Anfield Road zase rychle pominula a teďka už to bude mít Liverpool opravdu hodně těžké, jak říkám, musí střelit 4 branky k tomu, aby dokázal postoupit do finále. Díky tomu, že Barcelona vlastně úvodní zápas vyhrála 3-0. Tak ten výsledek opravdu teďka momentálně vůbec nesvědčí Liverpoolu. Barcelona teďka může hrát v klidu, ale samozřejmě ne až zase v takovém klidu, aby se neukolébala. Přece jenom, když si vzpomenete na zápas, kdy Barcelona právě doháněla Manko, kdy prohrávala 4-0 proti Paris Saint-Germain. Po prvním zápase teďka Shakiri tak dlouho držel balón, až ho ztratil. Barcelona prohrávala 4-0 po
prvním zápase s Paris Saint-Germain a potom následně doma dokázala vyhrát 6-1 a dokázala postoupit. Takže proč by Liverpool nemohl být schopný udělat něco podobného, ale to by potřeboval třeba rychle střelit gól. Pozor, teďka špatná rozehrávka. Já si myslím, že barcelonští už samozřejmě budou chtít bránit tenhle ten výsledek, neinkasovat hlavně. Nebo přidat třeba ještě nějaký gól. Pozor teďka na Dembeleho. Center, tady je Busquets, Messi a je to 2-1. Lionel Messi otáčí vývoj zápasu a myslím si, že teď už to máme asi definitivní, dámy a pánové. Bohužel pro Liverpool, tady toto je gól, který... Podívejte se, to se tam podraželo. Van Dijk prohrál hlavičkový souboj, to je většinou borec, který je ve vzduchu výborný. Podívejte se, ani Robertson ten dneska nehraje vůbec dobrý zápas. Asi i ten první gól, i ten druhý gól teďka jde asi na jeho vrub. No a Liverpool už je v takové situaci, že teď už musí střelit 5 gólů a to si myslím, že je nereálné. Bohužel pro Liverpoolské, bohužel. Tak každopádně ještě možná Liverpool se pokusí aspoň tenhle ten zápas vyhrát, nebo aspoň neprohrát. Pozor, Ivan Rakitic. Nakonec míč odehrál a pozor, to je Messi. Luis Suárez. Rakitic. Ještě drží balón. Jordi Alba. Messi, Rakitic. Teďka barcelonští devět, že hrajou v pohodě, podívejte se. Teď už ale Liverpool zase získává balón. Fabinho. Mane. Pěkně to teďka udělal. Pozor, tady teďka se rozbíhá Origi. Ale nemá moc komu. Možná přece jenom. Shaqiri. Shaqiri, jeho zblokovaná střela. Bohužel se nedostal ke Ter Stegenovi. Wijnaldum. Pěkná kombinace Origi, ale obral ho Piqué. A pozor, teďka možnost pro Hendersona. Jeho střela, kterou ale likviduje Ter Stegen. Tak bohužel Liverpoolu se zatím nedaří moc v útoku. Divě, že možná tam chybí ta dvojice Firmino Mohamed Salah. To je Henderson. Mané. To je Wijnaldum. Že to udělal šikovně. Mané ale ztrácí balon. Tak Barcelona opravdu skvěle napadá. Liverpool s kým nedává vůbec prostor vymyslet nějakou akci nebo rozjet nějakou kombinaci. Hráči přistupují k Liverpoolským opravdu hodně rychle. Ti nemají moc prostoru k tomu, aby něco vymysleli. Každopádně teď Wijnaldum. Podívejte se, nemá vůbec s kým a zase ztrácí balón a teďka se nevyvíjí. Pro Barcelonu zase zajímavá šance. Tady je Messi a Alisson jeho střelu kryje. Tak tady toto už by asi Barceloně mohlo vyhovovat, ty breaky opravdu. Tam mají rychlé hráče, technicky vyspělé hráče, kteří jsou schopni vymyslet něco. Teďka Luis Suárez to trošku přehnal ze svojí razanci. A díky tomu se Liverpool dostane k míči. Robertson, tady je Fabinho. Ten teďka potáhne balón, ale zase podívejte se. Nemá moc s kým hrát. A zase Alexander Arnold ztrácí balon. Teďka tam ale bude Shaqiri. Podívejte se, kolik žlutých dresů se hned vždycky seběhne k hráči s balónem. Tady je Mané. Možná teďka něco. Ne, tam zase není nikdo s červeném. A že už i Liverpoolši trošku rezignují. Podívejte se, teďka Messi ho nechali úplně volného. Robertson. Tady je Origi. Ale zase nedokázal přihrát. A myslím si, že ten zápas už je téměř, už je jasně rozhodnutý. Tak Suárez, ještě tady je Roberto. Pozor, teď si dokonce dovolili tuhle tu klíčku. Alisson vyboxoval balón. Virgil van Dijk. Fabinho zase, podívejte se zase a teďka by to asi mělo být faul.
Virgil na poslední chvíli, tuším, že to byl Lionel Messi. Tak Liverpool by aspoň určitě rád vyrovnal, pozor, teďka se zase nabízí možnost Mané, ale podívejte se, zase je tam úplně sám, možná teďka, ještě Wijnaldum, ne. Liverpoolu to dneska nejde přes tu obranu Barcelony, opravdu se jim nedaří se dostat do šance a zase Jordi Alba výborně pokryl, hráče Liverpool, Virgil ještě vyskočil nejvýš, poslední vteřiny tohle zápasu. Je konec, dámy a pánové, Barcelona poráží Liverpool i na jeho půdě 2-1 a s přehledem postupuje. Díky tomuhle výsledku by vlastně barcelonští vyhráli 5-1 a jasně by postoupili do finále Ligy mistrů. Uvidíme, jak to dneska večer dopadne. Já věřím, že Liverpoolští se budou prát, budou se snažit s tím výsledkem něco udělat, ale tak nějak na 90% věřím tomu, že nakonec do toho finále přece jenom postoupí Barcelona a že si zahraje znovu vlastně po nějakých 4 letech si zahraje znovu finále Ligy mistrů. Tak ještě si ukážeme samozřejmě statistiky, vidíte sami, že barcelonští byli opravdu hodně produktivní. Na střely vyhrál Liverpool 9-6, střely na bránu 6-4. Barcelonští teda 50% úspěšnost, držení míče 53-47 pro Liverpool, viděli jsme roh na každé straně, tak dokonce jedno zranění, Alexander Arnold, a naštěstí pro Liverpool dohrál ten zápas. Tak a tady už máme teda události zápasu, Wijnaldum otevřel skóre, jenomže Ivan Rakitic potom ve 45. minutě, to byl vlastně gól do šatny a to možná Liverpoolu srazilo vás, protože potom v 56. minutě Lionel Messi střelil rozhodující gól, otočil skóre a tak nějak už zlomil si myslím odpor Liverpoolu. Ve druhém polčase se Liverpool moc nemohl dostat do hry, barcelonští skvěle bránili a nakonec uspěli. Tak ještě si ukážeme hráče zápasu. Na straně Liverpoolu je to Wijnaldum, který dostal 8,6. Osmičku dostal Shakiri. Koho tu ještě máme s osmičkou? Jinak už nikoho. Tak ještě na straně Barcelony 8,2 má Lionel Messi. 8,4 Ivan Rakitic, takže Ivan Rakitic se stává mužem zápasu. No ještě kdo stojí za zmínku, možná Sergio Busquets. A Lenglet má 7,5, ještě tak i Jordi Alba, Gerard Piqué 7,4 a jinak už asi nic. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju za shlednutí tohohle videa, za případné lajky a komentáře či odběr. Když tak mi dejte vědět do komentářů, kolik si myslíte, že skončí tento výsledek, tento zápas a kdo nakonec postoupí do finále. Mějte se fajn, no a uvidíme se zítra u druhého semifinále mezi Ajaxem Amsterdam a Tottenhamem Hotspur. Mějte se a čau.